My se potřebujeme teďka podívat na nový svět, kde potřebujeme. My z něj dovážíme už suroviny konečně. To není ale loď. Ona už myslím, že odplula. To je Elektra, která dováží rum a látku bavlněnou. Kolik toho rumu máme? 7 a velmi minus 3. To klesá velice rychle. My můžeme založit tu fabriku na ty kožichy. Na tohle z toho oblečení, protože máme tohle už. A máme tohle tady, to tady dováží ta druhá obchodní cesta. A teďka můžeme založit tohle z toho. Na to bude potřeba teda 200 artisanů. Naštěstí jich máme skoro 900, takže to bude krásný. Já úplně nevím, ale kam to prdnu, hele, Helitisy, abych vám pravdu řekl. Možná to vidím sem, co? Nebo sem? Sem to prdneme a tady dáme další sklad. Ne, to zvládnu tady ty sklady asi, uvidíme. Tak sem prdneme jednu. A uvidíme, co to... Jo, děkuji. A uvidíme, co to udělám. Tak, to je tahle věc. Nemocnice... My máme 2, 3, aby nám tady zase nevypukla nějaká choroba. Univerzitu máme, hele, co jsme dokončili? Jo, další válečná loď. Takže 7 válečných lodí. Lala. Budeme chtít 8. A kdo dá 8? Pojďme na 8. To zvládneme. Blahoslaven budíš oráj. Jinak si teď koukal na YouTube, na Imperator Rom a dost se ti to líbí, čekáš na další díly. Zítra vyjde další díl. Možná vyjdou dva, co já vím. Protože mám v zásobě ještě jeden stream a zítra bude další stream, takže toho v zásobě je docela dost. Každopádně jako asi třeba nemusíš čekat vůbec, protože je to tady na Twitchi, teda jestli se ti to třeba, někomu se to seká. Počkej, hasiči mám tady. Jo, oni ještě nejsou. On vypukne požár a ono to vybouchne ještě rychleji, než ty hasiči vůbec stačí vyjet, tak to je krásný. Záleží, jestli si ti to třeba neseká ten stream nebo ten záznam z Twitche. Tak, co jsem to chtěl? To je hunting cabin. Jak se to jmenovalo? Fur dealer, ok. Kde máme tu Trade Union? Tohle potřebujeme. Zde. Particular materials. OK. Ale už ti je vezou, kamaráde, už ti je vezou, takže to je v pohodě. Tak, my si sem dáme tuhle tu bábu, protože ta nám přidá, nebo spíš ubere maintenance. Takže to bude na 395. Dá se odstranit? Pravím, ok, kolik to je? 495, ty vole, stovečka, to bude, ušetříme. Zvířata žádný další nemáme do zoo. Co je tohle z toho? San Juan Frigat. Je tady někde třeba znázorněný? Super. Je tady třeba někde znázorněný, jestli jsou přiřazený k nějaký obchodní cestě? Což jako vidím, že tady je tohle, ale... Nevím. Kolik máme šnapsu? Odvážíme dost šnapsu. Jsme nad produkci, ale to je... Ono to, teď by mě zajímalo, jestli to ukazuje to plus jedna v rámci toho, jestli... Co zase? Zase tady, ok. Plus jedna, wow.
Už má tankery, fuj. Plus jedna jakoby v rámci té produkce na ostrově, anebo plus jedna, jestli to bude v potaz i ten, to, co mi vlastně odchází přes obchodní cesty. Tohle to musíme znovu dobudovat. Tak a my tady produkujeme, co tady všechno produkujeme? Ponča nějaký ty látky, okej. Okay. Těch látek se tady produkuje celkem dost asi. Tady máme ty plantáže na to, na ten, na tu bavlnu. Jo, a my nemáme... OK. To kolik to? To mě tady úplně... Minulý stream jsem myslel normálně, že mě klepne z toho, že to bylo pod těma plachtama. Jsem čekal, že to bude někde nějaká nová ikonka. No, to bylo schovaný pod plachtama. Minuta. A potřebujeme ještě jednu farmu, no. Ideálně. Ideálně ještě jednu farmu. Tanker, cože? Game safe. Nějak rychle, ne? Tady bombíns. Mě škoda, že se nezobrazuje, kolik tam má to. Důl na zlato, to vyžaduje ty ombreros. Co jsem tady dělal? Jo, vy nemáte... Jo, my to máme... okej. Okay. My máme dva a já mám jenom jednu fabriku na cihly. Tak jo. Tak máme druhou fabriku na cihly. A... Co potřebujeme? Důl na zlato, potom máme... To nemáme, to nepotřebujeme, tortilu, maso, kukuřici, oni chtějí tortilu, co? A šicí stroje můžeme dovážet ze základního ostrova. Přemýšlím si tady na to, no jo, jestli na to tady vůbec máme místo, jako na nějaký, ale, ano, myslíme si, že jste zpátečnická společnost, jestli tady máme místo vůbec na ty jatka, a oni jsou docela malý, ale vy to nedoženou stejně nikdy ty gunbouty, to je akorát otravný ty zprávy. Tady bychom teoreticky mohli něco udělat. Tady bychom mohli udělat masíko a mohli bychom tady udělat někde, kde je místo. Tady ještě místo. Kukuřici. Jo, to by asi šlo. Maso je jak velký vlastně? To bylo 3x4, že jo? Myslím, že ty farmičky. Přemýšlím, co s tou cestou tady, ta mi tady zavazí, ale... asi uděláme jinak. Asi ji nezbouráme, kolik to je? To je 5, co? Nebo zbouráme ji, ale uděláme... takhle. Tady pak se dají udělat nějaký další budovy, ale... Ježíš Mariano, jo, tak mi tam na ní furt útočí, děti stejně nezničej. Jo, 3x4 to bylo. On jich je 6, ale. Okej. Začíná to být ale trošku otravný. A to je fregata, ta kráso. Proč je tady mezi tolika čluny? Kam zase pluje ta fregata? What? Má nastavený pasivní ten a pluje někam. Tohle nechápu. Já ty lodě tady fakt nechápu. Dělej zničí. Hele, naber to. Tak, co máme? Moderní kanóny.
A zničí asi. Ale když to vezmeme po větru a připojíme se k těmhle dvěma lodím, tak by mohl. OK. To fakt nechápu. Má nastavenou pasivní obranu, ale stejně si to šinek nepřátelům. Jo, přesně tak, lodi si žijou tady vlastním životem, to bez pochyby. To už jsme si tak nějak poskoušeli na vlastní plachty. A no to je velký, co? Jo, počkej, teď já jsem blbec, teď já tady... Aha, ok, tak nic. Chyba, nebude se... Ne, kukuřice nebude, bude tabák. Já myslím, že to vypadá kukuřice. Aha, my nemáme kukuřici. OK. Tak to jsme v loji. Lehce, trošičku. Doufám, že v pondělí bude doktor Z taky streamovat. Nebude. V pondělí ne. V pondělí většinou nestreamujeme, hele. Okay. Takže jsme bez kukuřice. Tak to je super. Tak to je krásný. To jsem potřeboval vidět. Děláme trošku víc lidíček tady. Nechci. Kuž babo, nechci. Zase. Zase. Můžu já tady stavět? Co na to potřebuju? 75 cihel, 50 prken. Wow, to se budeme muset chvilku počkat. OK. A to jsem ti chtěl dát 8 savů, no což no. Tady pojďme. Jsem chtěl udělat depo. Kde ale depo? Třeba tady asi. Proč je to najednou jiný? To je pokaždý jiný? To je pokaždý asi jiný. A no, víceméně, OK. Oni každý by měl přidávat pade, myslím. Jo, 50. Takže máme 100 navíc, což je fajn. A ta loď se dělá? Jo, ta bude za chvilku hotová. To je krásný. My máme nějaký nový budovy, který muzeum máme. Hele, na to jsem čekal, pojď. A jdeme. Jdeme na to, 8 lodí, 8 válečných lodí. Mimochodem, co se tady děje? Vy nemůžete, co? 99 údržba, fuck. To tam nedávají. A tady je ještě základní úplně. Oni to vozí všechno do toho. Proč? To nevím. Upgradeujte i tenhle, tak, abyste to tam stíhali, krásně. Tady to musíme dodělat, tady je to taky hnusný. Hlavně já nemůžu upgradeovat všechny, protože pak nebudu mít farmáře. Samý plus, mínus, ale k dobru, to je krásný. Po dlouhé době nemusím... No krásně v Dudami zase oslavujou, co tady je obrovská nějaká sláva, ohňostroje, no tak to je super. Tady je strašně moc vidláků, ale strašně moc vidláků, ty vidláky budeme moc asi, ještě jak máme ten, tady máme, to budeme moc asi změnit. To tady máme, šnapsu, tady je úplně 3 prkínka, ryby taky v pohodě. Co potřebují tyhle lidičky? Mídlo.
Klobásy. Jo, mýdlo jsem chtěl vlastně tam do toho druhého ostrova, co? Mm-hmm. A oni budou chtít pak... oni budou chtít pak i to mýdlo tady. Ježíš, zase požár. Kde zas? Tady? Port Town na Dudame. Tak, tady nám hoří. Holota, holotě hoří chatrče. Hasiči to uhasí snad brzy. Počkej, ty hasiči jsou docela daleko tady. Tady bych měl udělat hasiče. Dáme... sakra, tam se to nevleze. Prkínka, uděláme tady hasiče. Grac, konečně máš přístav? Co, kde přístav? Jaký přístav? To je pasivně. Jestli těch 8 válečných lodí nebude stačit, tak to bude asi hodně rychlý. Port Town nebo to? Jo, tady. No, to je tady v Dudame, no. Port Town se z toho stalo, jsem konečně upgradeoval ty lidičky. To bylo na čase asi. A čuníků tady děláme asi dost, že jo? Čuníci tady jsou, jo, čuníků tady je dost. Teoreticky to je docela solidní ostrov, tady můžeme udělat i trošku tu produkci toho loje. Co? Aby to... Nemůžeme, nemáme ty, nemáme železný. Budu muset importovat. To budu muset odsaď importovat nějakou lodí. A to tam vezme ta bojová. Byla ta údržba 20 a 50, teď je 19,49. Možná nějaký modifikátor. Čuníci nám klesají lehce. Wow. Okay. Jak to, že nám to tady klesá? Minus 4, minus 2, wow. Mouka hodně klesá. Mouka, vždycky ta hudba, to je... Mouka nám klesá, tady máme kolik toho... Obilí máme, tady nemáme obilí, ale máme dost mouky, ale nemáme obilí. Co kdybychom to mleli tady a... počkej, můžeme tady ještě při... Zmej. Tohle vezou zmej. A to je všechno, to bych musel vytvořit další obchodní cestu. Jo, tady mej, a tam jsou taky 4 suroviny. Kurník šopa. A já potřebuji stejně to obilí na ten slad na pivo. Aby dováželi. Já potřebuji se zbavit možná toho... Ty nic neděláš, co? Hele, my to uděláme jednorázově, já se s tím nebudu úplně pitovat. Ona se to stabilizuje, tady vyrobím nějaký farmy. Zatím dovezeme takhle jednorázově trošku obilí, teda trošku mouky. A tady přidáme na produkci. What? To byl ten Clipper? Mhm, tak ho nakonec dohnali? Nebo to byla ta fregata? Ne, fregata to nebyla. Takže to byl ten Clipper. Do prk.
Dneska ti nebudu sledovat sklady, pokud ti to nevadí. Hele, v pohodě, dobrý. Myslím, že ses už toho nasledoval až možná nějaký na čase, abych si je začal sledovat trochu sám. Což nedopadne dobře. Kolik má těch člunů, proba. Dá se to označit Citadel 1? Jo, dá, dobrý. A jak se otáčej. Jedeme po větru, takže to je krásný. Lorde, ty už nemáš na hraní čas, jak to? Jak pato? I 10 minut za den je dost pro mě. Wow. OK. Koukám, maximálně vytížen. Vezmeme to tady po větru. S tím, že se tady takhle natočíme tu rima, protože vítr fouká sem. Ne, oni se prostě natočejí doleva. Teda doprava. Tak, pal. Ne, oni se nemůžou natočit po větru, že jo, automaticky. Oni se natáčejí proti, ty kráso. Ach, jo. Třeba zničit hlavně tohle velký dílo tady. A jo, prosím tě. Je tady napsaný útok? Dobrou stejný dílo, jako mám já, ne? To je útok 32. To je větší hrozba než ty. Fregaty. Ne, ty gunbouty. Ty gunbouty mají útok jenom 21, když to ty děla mají 30. Ale ne, to prostě ty hry, kde člověk musí být pravidelně, mě prostě pak tak neberou, já si třeba pustím Stellaris, celý weekend to hraju a pak měsíc nic, to u těch her nejde. Jo, to znám. Proč tady je ta... Hele, to dělo nestřílí. Mimochodem. Proč? Incapacitated? Proč? Protože jsou stupido. Ty lodi jsou tady fakt trošku nevychytaný. Ale tak jako zase na druhou stranu ve všech ano hrách ten soubojový systém byl takovej. Utočíme tak nějak. Tady část utočí sem, část sem, část sem. Každý si utočí na něco jiného.
Vždycky ten, v těch anohrách ten soubojový systém byl prostě takovej... Ne úplně jako... Něco, co bylo úžasného. Výborně. Mě zajímalo, jak, za jak rychle se respawnuje. Zlato. Tak, jdeme. Teď bych mohl s touhle flotilou zničit i toho druhého joudu, no. Jinak práce mě taky trochu vyšťavuje, ale že bych kvůli tomu zanevřel na všechny ryty, to zase ne, ale je fajn se na hry pak jenom tak dívat. Jo, hele, já mám hry, které prostě si chci zahrát. A pak mám hry, které si chci zahrát, ale buď to na to nemám čas, nebo vím, že prostě to není úplně ten můj šálek kávy a že bych to nezahrál tak dobře, jak bych si třeba chtěl nebo představoval, jo, nebo je to něco, co bych si chtěl zahrát, ale nejsou na to peníze, není na to čas, nebo jsou jiné hry, které bych zrovna mohl hrát a ideální od toho pak je teda ten Twitch nebo YouTube se na to podívat, jak to hraje nikdo jiný. A v některé hry jsou takové, že když na ně koukáte, tak je to v podstatě skoro jako kdybyste je hráli. Hele, já mám zastavenou produkci na plachty. To je v pořádku, protože plachet máme... Plachet máme Habakuk. To je ten díl, jak si mysleli, že je to hra, přitom ovládali dva národy. Jo, to tam byl hodně dobrý. Celkově prostě Atlantis měla fakt pěkný díly. Já jsem ze začátku jako nedal dopustit na SG1, ale časem jsem tak nějak jako dospěl k tomu, že prostě Atlantis je lepší. Jsou farmáři. Jo, šajt. To je blbost to tady stavět, co? Co kdybychom veškerou tu produkci přesunuli třeba na tyhle ty a prostě to dováželi. A my máme... Tady máme čuníku Habakuk. Klobás máme málo. Protože vyvážíme, ne? To víš, že jo. Okej. Okay. Počkej, proč je... Okej. Okay. Tady mají... Tady zvládají dělat klobásy. A to možná nějaký tím, že jim přijíždějí. A čluníky tu nezvládají. Čluníky. Jak se jmenuješ? Early Bird. Založíš novou cestu. Budeš nakládat čuníky a povezeš je 15, to bude možná stačit, uvidíme. Povezeš je sem a tady je vyložíš. Co jsem to chtěl ještě tam vozit, tu mouku, co? Trošku. Ty mouky tady už není tolik. Chleba tady je dost. Nakonec. Takže máme v Mainz tolik chleba. Jak to, že tam je tolik chleba? Tam mám pekárny. Jo, dvě pekárny, ok. Ten ostrov pirátů musíš nějak obsadit. Hele, absolutně nemám sebemenší... No, ježišmarja, tušení, jestli se to musí nějak obsazovat. Podle mě se to neobsazuje. Mohli poslat expedici další. Podle mě to prostě jenom zničíš a ono se to nějakým časem zase respawnne, ne? No prostě jakoby
bude zničená nějakou dobu a pak se to zase vybuduje asi. Mám takový tušení, si myslím, že tak funguje, nevím, neviděl jsem to, to je podruhý, co jsem to zničil, teda v jednou v jiný hře, teďka tady, ale nedošli jsme ještě nikdy k tomu, jako co se stane pak. Jak se vám vůbec daří? Jo, dobrý, ale dobrý. Jsme se vrátili z kina dneska. Jsme byli na Avengers. Oh, flotila se vrací. Flotila se vrací, to tady se zamotala fregata do toho. A Clipper si tady prokleštil cestu. Kino normálně jako natřískaný brutálně lidma. Co to je? Clipper. Jo, a novej svět. Novej svět, protože... Jo, okej, okay, takže starý svět. Potřebuji Clippera tady. Region, New World, jasně, jedeš do nového světa a já potřebuji dva, jednoho Clippera, druhého Clippera. Ne, klidně mi dej 7000 peněz. Hele, ty mi dáš 7000 peněz, holka, a já si u tebe... Ne, to jsem nechtěl. Jo. Jo, klidně, pídě. A já si u tebe koupím... 124 tisíc, ok, tak to si nebudu kupovat. Nebylo to, nemám já někde podíl už, nebo? Tady mám podíly. Uvidíme. Jasně, hele, schválně, to jsem zvědavej. You have a share. Ok. Zhoršuje nám to vztahy. Ale my splníme quest, takže nám to vztahy zlepší, pak. Zkusíme polknout jí. To co za ostrov? Brambory, chmel, papriky, uhlí a zinek. Wow. Zkusíme jí polknout. Co se s tím stane? Když jí takhle tom. Jo, tady to musíme nabrat. Tady to musíme nabrat. Helen, máme něco, čím to můžeme nabrat, nebo nemáme? Goblin Shark, ty jsi tady zasekl, nebo... Jo, aha, tebe jsem tady zapomněl, tak ty pojedeš splnit ten úkol, kde ten maják, tady ten maják, výborně, tak a tady jsem chtěl ten lůj vystavět, tak možná bychom mohli začít stavět taky nějaký ty dlažený cesty, to by bylo ideální asi. Asi jedno. Myslím, že stačí jedna? Bude stačit tady jedna na to. Jo, ale tady vůbec není sklad. Ten dáme semhle. Tak a jo, to by mohlo být dobrý, 115 tělen z těch lidíček. Tak 115 tělen z těch, tady máme spoustu lidíček. Tyhle lidičky mají mídlo, mídlo já dělám tady, nebo ho dovážím? Já musím dovážet, že? Já už nevím, to je takový bordel, jo, já ho dovážím tady. Jo, v domén dovážíme mídlo. A jaký jsou tam zásoby? Slušný, solidní, pěkný, akorát. Takže to nepotřebujeme. Co ty lidičky potřebují ještě? K školu, no to můžeme postavit. A pak pivo. OK, pivo nedovážíme. Ryby máme, pivo nedovážíme. OK. Školu můžeme, ale nemáme na to ty ocelový srandy. Takže vezmeme tady tenhle. Ten bude stačit bohatě, tenhle člun. Bojovej. Co je tohle? To je škuner. OK. A tak tam pošleme škuner. Ten je hnedka tady u tohohle. Dej mi plnej
Plnej. Tak. Ty lodi bych mohl dát, aby je opravovali. To by taky asi nebylo vůbec marný. Obilí tady není. Sladu máme docela dost. Pivo. Musí zvednout produkci piva, protože to nestihneme zásobovat všechno.